No tak už to skoro je. Já nechápu, když nenatačím a načítá video, tak prostě jako mám míň FPS. Když natačím video a načítá to, tak mám víc FPS, jako blbost. Ne, tak tady to. Ale jo, myslím, že tady bude ten nukleární výbuch. Tady v téhle misi, myslím. Někdo byl teďkom online, ale nevím, kdo to byl. Bum. Počkej, pokud to nejsou naše tanky, ale. Hej, kde je online? Ne, to byl asi náš tank. Jsem to zjistil, jsem si odpověděl. To je dobrá zbraň, to je pěkná, taková divná je prostě. Hej. Pojďte, ježišmarja. Sakra. To by připadá tady jak v některé divné zemi, prostě někde. Ne, to byl ne, to nejsou naše tanky. To určitě nebyly naše tanky. Odkáď, pořád po nás střílej. A tady. Ne. A tam tuď. Fuck it. Tady se teďkom přistane. Myslím. A je tady. Tam. No tak nepřistane, ale myslím, že vím, že se někdy bude přistávat. Bum, hezky. Ne, já ho chci sejmout, dělej. Yes. Ne, sakra. Jo, jeho ještě dalo. Fuck it. Odkaď. Fuck it. Tady ještě jeden tank, živej. A já říkám, že se tady bude přistávat. Nechám vybuchnout tank. Teď to auto přejedou tanky. Co jsem říkal? A ještě jeden. No, tak to nikdo nepřijel. My tady nevystupujeme, my vystupujeme až na příštím, myslím. Jo, vystupujeme ne na příštím. Nebo ne? Já nevím. Tady výstupem. Efektivně. Pro vás jenom si vezmu 9. Jo, já ho dal. Hej vole, běž mi do střely, ale. Hezky. Headshoty prostě dávám. Nic jiného neumím než headshoty. Aha. Najkecám, umím i toho nohy, břicho, všechno. No a pišvet kudy teďkom? Aha, tudy. Hej vole, pojď sem, kurník. Já už jsem vciplej. Vole, hej vole. Hej. Já tu drtím 9. Ne, to je můj. Buď to tam drtíme dole a všichni už jsou nahoře. Bože. Sakra.
Nenavidím. Už jsem. No, odkud? Sakra. Odkud? No, nějaký Robert M. Kanama, nebo jak se jmenoval. Bum. Ty fakt, vole. Au, fuck it. Au, ty vole. Dobré, tak já už si dám teda ten samopal, nebo co to je? Jo, samopal. Aha. Tentokrát na ně tady budu kempit. Au, au. Fuck it, vole. Hej, ty... Tam jich je 50. Že... Jo, už. Fuck, vole, kaj jsi tu sebral. Dobré, jdu nahoru. Dobrý, nikdo. Hej, co ty je tady strážíš? Jo, to je ta lepší pistolka. Že už to mám málo nábojku. Tady mám více, tak tohle si nechám. A efektivně pro vás zase budu s 9. Headshot. What, vole. O co se snažíš? Au. Jo, teď začíná to dobrá hudba. Teď zase půjdu k tomu kanónu, nebo co to je? Pardon. Nevím, proč jsem si grkl. Nebo spíš jak jsem si grkl. Když jsem neměl nic s bublínkama, ale prostě nic takového, z čeho bych si grkl. Bo musel grknout. Rovnáko. Wow. Hele, můj kamarád se za chvilku zřítí. Boom. To je nádhera, co? Já bych hodně radši letěl dál, jak vidím, že je nebezpečný. Lol. A zase se přistane, tam zachráníme našeho kamaráda z vrtulníku, který tam je uvízlý. Ne? Tak já si myslím, že jo? Watch it. No, tak já jsem říkal, že jo, že zachráním z toho vrtulníku. Vy jste mi nevěřili. Možná věřili, ale já jsem si nevěřil. Evíka, utíkej, letí. Je to na čas. Lol, vole. Hej, au, vole. Netref se do mě. Je to na čas. Já tam jednoho tady toho musíme zachránit. Jo, Fko. Pojď, dělej. Ne, dělej, granát. Au, Tam jak král prostě si tam sedí, nepokouší se něho z toho utíct a jo, mám zachránit, jo, jako. Šičku šiblej. Hej! Dělej! Pojď! Ježiš, mu to trvá. Pojď, hanem! Pojď, rychle! A schválně nepůjdu. A jo, radši jo. Takže bych to zase dělal znova. No ještě? No už. No já si tam radši samopal, protože to vypadá bledě. A dost bledě. Všechny tam postřelím.
Halo? Halo, my jsme tam všechny pozabíjeli skoro. Ne. Tady tenhle ten uletí z vrtulníku, myslím. Ne. Tam ten nemrtne, nebo tenhle, že by vyletělo? Jo, a teď je ten výbuch. A jo, já vám to říkal. Jo, paráda, to bude jízda. Juhu. Hej chlape, užij si to, ne? Jo, a on uletěl. No, tak jsme spadli. Teď to zase načítá. Tak já zase to pauznu, jo. Dobrý, už je to skoro načetlý. Je to načetlý. Tak jdu hrát. I když tady zase vlastně nebude se moc hrát, tady vlastně stanu z vrtulníku. A to všechno. Já už se plázím pomaličku. To se hýbu já, jo, jako. Já jsem jediný jako přežil. Fuck. Ježišmarja, to je výbuch. Nechápu, proč je vrtulník jako tady, když my jsme spadli někam úplně jinde, než bylo hřiště, jako. Hej. Pěkný kuzel. Teď někde spadnu. Jako to já, jo, no, to jsem říkal. To jsem já ovládal teďko. Už vidím jako bílé, jako nebe. To byla nádherná mise, že jo? No, tak já bych to tady ukončil. Dejte si mě do odběru. Já jsem něco zmačku. Dejte si mě do odběru, ať vidíte nové videa, dejte palce nahoru, dejte komenty a tak dále, však to znáte. Tak u příštího videa zase čus.